Naše společnost je českou strojírenskou technologickou firmou s dlouholetou tradicí v oblasti navrhování a dodávání investičních celků pro výrobu stavebních hmot. A v letošním roce budeme slavit 75 let na trhu. Centrem našeho biznesu jsou převážně EPC kontrakty, takzvané dodávky na klíč. Naše řešení, technologie a stroje najdete ve více než 90 zemích celého světa. V PSP Engineeringu dbáme nejen na efektivitu procesu, ale zajímá nás konečný produkt. Naše laboratoř se zabývá zpracováním a testováním vzorků nerostných surovin. Máme k dispozici databázi tisíců vzorků z celého světa. Toto je přístroj pro měření měritelnosti Hargrow. Je jedinečný v České republice. Z výsledky tohoto měření pracují naši konstruktéři při vývoji nových vertikálních mlýnů. V oddělení konstrukce probíhá vývoj a návrhy jednotlivých komponentů, dílů a mechanismů jednotlivých strojů. V tomto případě drtičů, třídičů a podavačů. Naše oddělení zajišťuje výpočtovou a měřící podporu konstrukce strojů. Provádíme jak klasické strojářské výpočty, tak pevnostní analýzy metodou konečných prvků systému ANSYS. Tyto analýzy slouží jako vstupní a klíčové informace pro konstruování a dimenzování strojů. Po výrobě stroje se podílíme na zkouškách stroje, kde provádíme dynamická měření, čímž ověřujeme vstupní výpočetní modely použité při výpočtech. Naším hlavním úkolem zde je podpora konstrukce, tak aby naše stroje byly maximálně spolehlivé a plnily požadavky na specifikace zákazníků. Vlastně se tady u nás schází požadavky jak konstrukce, tak marketingu, obchodníků a i přímo od zákazníků. V našem oddělení se zabýváme projekcí technologických linek pro zpracování nerostných surovin. Tyto nerostné suroviny se po zpracování používají ve stavebnictví. Tento model je model šachtové pece, která slouží k výpalu vápna a toto vápno se následně používá ve stavebním průmyslu. U nás neznamená kvalita pouze slovo, ale je to standard. V PSP Engineering usilujeme o navrhování takových technologií, které pomáhají budovat udržitelnou průmyslovou budoucnost spolu s našimi zákazníky. Těšíme se na další nové projekty.